Mně se nelíbí, když prostě někdo si postaví úplně nový domeček a teď k tomu přilepí jako na závěr, když se ještě vzpomene na tu zimní zahradu, takže k tomu přilepí. Jako jo. Od jednoho slovu po druhé by měla být venkovní kuchyně. To byl takový náš sen, aby když prostě se bude dělat nějaká v uvozovkách prasárna, tohle je zapuštěný obyvák. A to je taková prostě už jako designová věc, aby ten robotický vysavač to mohl pěkně obsluhovat, tak vlastně máme postel zapuštěnou přímo už jako ve zdi. Tady tohle je ta zimní zahrada. V žádném případě to nikomu nedoporučuji. Radši se uskromnit, radši mít o jednu cimru méně. A nejít jako, ta vlastní cesta je možná nejlepší, ale určitě to nejdražší a nejvíce stresu a nejvíce komplikací. To je taková neobvyklá věc u nás a v těch své pomocí stavbách to asi vůbec nepoužívá. Jo? Prostě se to musí udělat tak, aby to bylo dobrý. No. Ono jako člověk se furt učí, to tak je. Na těch stavbách je to klasika. No. A to stálo 1 Kč a je tady 400 kusů. Takže 400 Kč stálo jakoby opláštit všechny ty koje dohromady. Jo. Tady ty rány jsou od toho, jak se netrefím a prostě prásknu do toho tou lžici. Jo. Někdy méně znamená více. No. A to zrovna tady k tomu projektu patří. Je, je to takové nechutné, prostě když ti pod barák teče voda, jo, tak to je prostě taková amatéřina pro mě. Jo. A chtěli bychom jakoby jednou aplikací prostě řídit závlahu, slunám, topení, prostě úplně vše, osvětlení, prostě všechno. Jako. Ahoj stavebníci. Dnešní video ze série Příběhy svépomocných stavebníků bude o úplně jiném domečku, než na které jsme běžně zvyklí. Vypravili jsme se totiž do Hranic na Moravě, kde stavebník Vlasta staví naprosto unikátní a speciální dům. Naše videa by však nemohla vznikat bez podpory partnerů. Tím dnešním je společnost Regulus, česká firma s více jak 30letou historií, která se stala lídrem v oblasti využití obnovitelných zdrojů energie pro vytápění, chlazení i větrání. Díky silnému týmu odborníků, vlastním technologiím a důrazu na kvalitu pomáhá Regulus lidem stavět moderní a úsporné domy. Součástí dnešního videa je také soutěž a právě Regulus nám do ní věnoval výhru. Jedná se o špičkové zařízení, které zajišťuje efektivní provoz tepelného čerpadla Regulus, umožňuje kombinaci s dalšími zdroji energií a celkově se stará o chytré a úsporné řízení vytápění, chlazení i větrání celé domácnosti. Více informací o soutěži s Regulusem najdete v průběhu tohoto videa, anebo se mrkněte na odkaz popisku. Teď už nebudu déle zdržovat a jdeme se podívat na Vlastův superhouse. Tohle není úplně standardní dům, na který jsme zvyklí ve svépomocní.cz. Co předcházelo tomu, že jste se rozhodli postavit právě takovouhle konstrukci? Nechtěl jsem se nějak omezovat, to byla první věc. A prostě ty dřevostavby a tady ty běžné věci, vždycky v těch plánech něco chybělo, vždycky prostě buď tam nebyla venkovní kuchyň, nebo tam nebyla zimní zahrada a vždycky prostě to bylo takové napřed, strašně mně se nelíbí, když prostě někdo si postaví úplně nový domeček a teď k tomu přilepí jako na závěr, když se ještě vzpomene na tu zimní zahradu, takže k tomu přilepí. Jako, jo. A my jsme chtěli, aby to bylo pěkně součástí toho domu, jo, takže takové domy ještě se moc nedělají. No a druhá věc byla ta, že jsme v povodňové oblasti. Takže zase nějaké cihly, omítky a takové věci, to taky není úplně ideální. Takže jsme volili jenom železobeton a sklo. No. A vymysleli jste si to sami? Anebo jste se inspirovali někde v zahraničí podobným projektem? Přímo jako žádný projekt jsme nekopírovali. Jo, máme to jako opravdu, jako všechno to máme svoje, ale samozřejmě jsme si tam inspirovali zimní zahradou, tam se nám líbila na nějaké dovolené, byla hezká venkovní kuchyň. Jo. Tady bychom třeba chtěli, kdyby fakt jako všechno klaplo a mělo, tak tady by třeba jsme chtěli udělat bazén venkovní s proskleným předkem třeba, jo. A to už je taková třešnička na to, když by nebylo, tak to přežijeme, jako jo. A samozřejmě udělat jakoby z toho obyvakou už terasu. Že prostě se otevře, vlastně to má 12 metrů a když by se udělal tady 6 metrů fix a 6 metrů posuvka, tak by to bylo opravdu jako pěkné, takové molo by to bylo, takže jako by to bylo moc hezké, no, a tak uvidíme, no. Můžeme to projít teda. Jasně. Tady teď ten zezadu, což není tak úplně standardní, ale
Tady by měla být, jak je ten koš Tobikův, tak tady by měla být venkovní kuchyně. Jo, tady od jednoho slovu po druhé by měla být venkovní kuchyně. Takže to byl takový náš sen, aby když prostě se bude dělat nějaká v uvozovkách prasárna, ať už ryby, nebo zavařování, nebo nějaký takový, nebo zabíječka, jo, nebo prostě nějaký jiný takový sport, tak dělat si jakoby v čisté domácnosti bordel je taková docela katastrofa, takže na to jsme to chtěli mít tady takhle venkovně. Ještě nemáme úplně dořešené, nejprve to budeme mít jako otevřený a pak zavírat to budeme, až jakoby zase třeba peníze dovolí. A takhle je to tady vlastně už zároveň i taková verandička vlastně pro ten zadní vchod toho domu, jo, což si myslím, že taky je rozumná věc, když to je kryté, když neprší přímo na dveře, jo, nebo sníh a podobně. Tady vznikne takové malé nádvoříčko, které vlastně bude jenom na to, aby když si chceme jako nějak sednout v soukromí. A tady ta poslední věc, to je technická místnost, která teda, ta se asi jako opravdu hodně využije, no. Tam bude asi opravdu jako, možná, že ještě bude malá, jako, no, protože těch věcí, které jsme tady si navymýšleli, je strašně mnoho, jako, no. Další taková zajímavost je, že ta technická místnost sousedí s koridorem, protože tady dole pod náma je vlastně koridor a ten koridor jde jak na jednu stranu, tak na druhou stranu. Na druhé straně propojený půlmetrovou trubkou se sklepem té haly, takže vlastně, když budeme potřebovat nějaké, já nevím, jakékoliv energie nebo nějaké prostě sítě tahat, tak už se nebude nic kopat, bude se to jenom tahat v tom tunelu. A tady jsem to udělal jenom proto, že tam je pramen, tak bych si to tam natáhl zase bez kopání, jo. Takže to je všechno udělané tak jako hodně účelně, no. Ale co je zajímavé, tak možná tady tohleto, protože tohle, jak jsme na těch sociálních sítích, jak sem tam prostě dáme nějaké to video, tak nám hodně fandí lidi a tady tohle nám poradil právě jeden náš fanoušek. Tohle je zapuštěný obyvák. A to je taková prostě už jako designová věc, když bude tady kuchyň, která bude samozřejmě kvůli místu bude, ne, že by to místa bylo málo, jo, ale prostě šetříme, jo? tak tady jsme si udělali výklenek, do kterého vlastně schováme tu linku, jo? Že prostě ty niky budou trčet jenom dvířka, jo? Že prostě všechno bude schovaný. Tady bude ještě nějaký pultík a teď, kdybychom to zasekali tím nábytkem, jo, tak ta iluze toho megaprostoru by se úplně ztratila, jo. A nějaký náš fanoušek, kterého známe i osobně, tak ten nám poslal na návrh nějaké z New Yorku, nějaké izraelské návrhářky, že zapustili o 3 schody níže obyvák, jo. A ta iluze megaprostoru se nestratí, a navíc, když by někdo jako měl trošku nějakou, jakoby, řeknu, obavu sedět u skla, jako že by se necítil dobře, tak tím se zapustí, tak to je zase ještě lepší. Jo. Tady máme tu zimní zahradu a tady jsem to už udělal tak, že už tady máme vlastně už i ty truhlíky, do kterých se budou sadit ty rostliny, jo, že u toho skla, tak aby to prostě fungovalo. No. Už máme jako zase fanoušci nám poradili nějaké rostliny, které prostě jako dodávají tu správnou vlhkost a nepustí nějaké ty nepříjemné paprsky a nevím co všecko, že se s ní dá docela pracovat. Jo. Takže nebude to mít asi takové ty parametry, jak jsou ty drahé zimní zahrady v zahraničí na klíč prostě, jo, aby to všechno fungovalo. Ale já myslím, že nám to fungovat bude, že to jako nějak vychytáme. No. Takže to je celá ta zimní zahrada a je to vlastně před všema těma ubikacema prostě, že z každého pokoje jde vlastně vstoupit do zimní zahrady. No. Tady vlastně budou 3 pokoje. Pak, jo, mám tady plány, jestli se si podívat. Přímo na zdi, jo. Ať je to trošku... Tady vlastně máš jeden pokoj, druhý pokoj a tam je ložnice. Tady ještě taková vychytávka. My bychom chtěli mít všechen ten nábytek jako zapuštěný, jako... My tady nebudeme mít žádná, nebo takhle, tady nebudou zdi. Ty zdi už bude tvořit ten nábytek. A tady je třeba taková věc, že aby ten robotický vysavač to mohl pěkně obsluhovat, tak vlastně máme postel zapuštěnou přímo už jako ve zdi, jo? Že prostě je to opravdu, že žádné nožičky, nic, je to docela pevné. Tak to mám taky příhodu, nechci zdržovat. Takže je to síla, no. A tady máme ty plány. Tady tohle je ta zimní zahrada. Tohle je ten
velký obyvák, tady je to zapuštění, tady je ta zapuštěná kuchyň, tady je spižírna je tady, lednička schovaná, tady je koupelna a záchod pro dětský pokoj a ty dětské pokoje jsou hned mají jakoby naproti. Tady je chodba ve tvaru C, tohle jediný bude asi z Ytongu, pradelna, koupelna pro ložnici, záchod pro ložnici a ložnice. A tady vlastně ta technická místnost, to nadvoříčko a ta venkovní kuchyně. Tak máme takovou, nikdy jsme nic podobného jako nikde nenašli, jo? Nikde, aby jsme mohli něco, jakoby řeknu, obšlahnout nebo třeba si vzít nějaké už hotové plány, tak se vlastně pustili do té nejtěžší věci, co je, tak prostě si udělat vlastní. Jo? Takže to v žádném případě to nikomu nedoporučuji. Radši se uskromnit, radši mít o jednu cimru méně a nejít jako, ta vlastní cesta je možná nejlepší, ale určitě to nejdražší a nejvíce stresu a nejvíce komplikací. To můžu jako potvrdit na vlastní kůži, jo. Ale pokud to potom vyváží ta radost, tak je to dobrý, jako horší, když se ani jedno nepotká, no. O bagru to taky není jako úplně běžný, že by měl někdo bagr. Jo, tak tady ty bagry už měli hodně najeto, měli hodně, když jsme se dívali, tak prostě byly drahé a hlavně my jsme ho třeba nekoupili nějak úplně extra výhodněji. My jsme koupili možná za ty samé peníze, kolik to tady stojí, jo. Se vším všude, jako jo. Jenomže měl najeto prostě polovinu, jo. A garantovaně, jo. Tady prostě má třeba najeto 4000 hodin a víc, a ještě kdo ví jestli. No a tam to mělo najeto 2000 a bylo to tuty, jo. Takže to jsme se koupili a je to pecka, je to jako strašně pomocník. Já teda, kdybych mohl, tak bych doporučoval spíš 1.8 nebo 2 tuny. Ta 1.6, já třeba když vidím, že někdo dělá s nějakou tunovkou nebo 1.2, tak prostě to vůbec nevím, jak s tím může dělat, protože já s tím dělat neumím, jo. To tím je problém, jo. Ale zase je dobré to, že tady vědu. Ale bagr určitě každému stavebníkovi to doporučoval, jo. A hlavně ne, že bych ho chtěl mít, ten bagr, jo. To tak není. Já jenom prostě nevím, jak bych to všechno zvládal, stíhal, když já něco potřebuji po někomu, tak oni většinou nemůžou, nemají čas, nebo jsou zasekaní. Jo, a já bych furt čekal jenom, jo, a to nejde, jo, takhle já můžu, kdy chci, jo. A já třeba ho ani moc ho nepůjčuju, jo, jako nějakému moc dobrému kamarádu třeba, jo, ale jinak prostě mám ho fakt pro sebe, ani s tím nedělám na kšeft nikde, jo, prostě mám to pro sebe a je to bezva. A hlavně my to máme vyučité ve 100%. My s tím krmíme míchačku a ještě s tím bagrujeme, jo. Takže nejenom terénní úpravy, ale i to, jako kdybychom všechno měli ten beton naházet rukama do míchačky, to byla hrůza, jo. A hlavně bezvadné je, že naberu tady tu svahovku plnou prostě písku, zarovnám a mám přesnou dávku, jo. Takže to je taky dobré, jako no. Je to bagr je pecka, no. Ale manipulátor je ještě lepší. Bez manipulatoru, a to jsem všichni smáli, jo, ale já třeba spousta věcí nevím, jak bych dělal, jo. Vyráběl jsem si třeba rameno, jsem si jako musel jeřabové rameno to vyrobit, jo. Bez toho taky se špatně dělá, jo. To je, technika je základ. No a než budeme pokračovat v povídání, tak si pojďme říct něco o soutěži. Výhru dnes věnovala společnost Regulus. Získat můžete inteligentní regulátor v hodnotě 40 000 korun, který zajišťuje efektivní provoz tepelného čerpadla Regulus. Umožňuje kombinaci s dalšími zdroji energií a celkově se stará o chytré a úsporné řízení vytápění, chlazení i větrání celé domácnosti. Zapojit se do soutěže je velmi snadné. Na soutěžní stránce stačí kliknout na tlačítko Chci soutěžit a vyplnit formulář, do kterého zadáte kontaktní údaje a vyberete, čemu se na své stavbě aktuálně věnujete. Odkaz na soutěžní stránku najdete v komentáři pod tímto videem. Nejprve jsem to chtěl udělat z OSBIček a protože v těch OSBIčkách bych jako nemohl protahovat ty sítě, jo, protože ať už já nevím, řeknu, teď potřeba tahat odpady na koupelnu a na záchod, potom hodně samozřejmě i elektriky tam bude, jo, prostě veškeré světla, všecko, tak to by se všechno by muselo převrtávat v těch OSBčkách, jo, a tady to mi připadalo takové šikovnější a ono je to i pevnější, ono je to jako má i větší nosnost, no a já jsem samozřejmě nevěděl, protože ono to je taková neobvyklá věc u nás a v těch jakoby své pomocí stavbách to asi vůbec nepoužívá, jo. A tak jsem volal nějaké firmě, která
to v Rakousku řeší, protože jsem ani neměl jsem kontakt na nikoho v Česku a ptal jsem se těch Rakušanů, v čem je to lepší oproti těm OSBčku. A oni mi řekli, že úplně ve všem. Jo. A měli pravdu. Jako, jo. Takže jsme to nechali vyrobit. Zase k tomu byl příběh samozřejmě, ale jako klaplo to dobře. Jako, máme to, je to docela pevné. A hlavně s těma sítěma můžeme chodit teď nejenom takhle, ale i takhle. Jo. Takže v tom si myslím, že to pecká. Jako to jako... A samozřejmě čas ukáže, jestli jako, co by byl lepší, ale zase by to bylo těžší. Drahší by to bylo, určitě. Jo, oni samozřejmě chtěli původně dělat betonový strop a to by bylo lepší, ale to by bylo jako už taková prasárna podle mě. Jo. Já myslím, že to dneska v dnešní době si myslím, že už ten strop jde udělat jako kvalitně i takovej suchej. Jo. Já jsem hlavně měl strach z toho OSBIčka, co to OSBčko udělá venku, jo, když to venku není moc dobrá věc. Jo. A když jsem se ptal toho našeho projektanta, co to udělá to žebro vlastně z toho OSBčka, tak on říkal, tak to víte, že to nevydrží. Tak nakonec jsem to vymyslel tady těma pozičkama. Na to jako nebude hnít, na to nebude, jako chci to celé zateplit, udělat, jo, jako dřevo, když je dobře udělané, tak vydrží hrozně moc, jo, takže nemám to tady ničím ošetřené, jo, to jako, myslím si, že to zase jako není dobré dýchat všelijaké ty věci a prostě z toho musí udělat tak, aby to bylo dobrý, no. Část toho stropu máme z OSBčka, část máme z Cetrisu, jo, protože nechtěl jsem nic riskovat a tak jsem nad těma koupelnama a prádelnama a sociálkama jsme to udělali prostě Cetrisu. Jo. Nevím, jestli je to dobrá volba. Dneska bych zase ještě udělal jednu věc, že bych dával mezi to pozičko a mezi ten, už to jako by řeknu, ten záklop, bych tam dal aspoň tkaničku purpěny. Jo, protože já jsem nevěděl. Jo. Jinak by to bylo už aspoň nějak fixované, než se přišroubuje, ale hlavně by to bylo takové tlumení, jo, nebo aspoň nějakou pásku pěnovou nebo něco. Ale to mi řekl až jeden profík, který tady za mnou přišel a řekl mi, že prostě to tak jako dělávají. No. Takže to jsem třeba nevěděl, tak jsem to udělal jinak, ale taky to bude dobré určitě. Ono jako člověk se furt učí, to tak je. Na těch stavbách je to klasika. No. Zrovna se mi líbí, jak ti výrobci to prostě jako vykoumali, jo, že je to tak obrovský stroj a aspoň pro mě je to obrovský stroj, jo, že třeba jenom to řízení, krabí chod, to, že můžete prostě jako si řídit zadní nápravu, prostě je to úplně jako neskutečné, jsou zase na to běžné věci, jo, 4x4, jo. Já jsem tady na začátku jsem neměl manipulátor, já jsem na začátku měl Destu, normálně Destu prostě s nějakým Zetor motorem a pořád jsem byl zahrabaný, vepředu jsem měl takový silnější kola prostě, ale pořád byly s tím problémy. A když jsem třeba dědovi vezl v zimě dřevo, jakože jsme měli takovou tu bednu v tom dřevo a potřeboval jsem to odnést, tak já jsem měl pod kolama led, já jsem se nemohl jako vyškrabat, jo. Takže pořád různé řetízky a nesmysly, jo, popel a všechno. A to bylo prostě nekonečný. A tady prostě dám 4x4 a nemám problém, jo. Takže je to samozřejmě, i když je to ojeté, tak je to drahá věc a už když jsem to kupoval, tak já říkám, kolik to má najeto. A viděl jsem 20 000 motohodin a nepočítal to dál, jo. A on říká, no ten Boris, to nemůžu vědět, kolik to má najeto. Já říkám, proč ne? On říká, no protože to zastavil někdy před lety na 20 000 a už se to nikdo neřešil, jo. Ale musím říct, že to je zlatý stroj teda, jo. Opravdu jako... Bylo by ještě lepší, když jsme měli jakoby větší ten jakoby výsuv a to více uzvedlo a to bylo super, ale já hlavně nevím, jak bych to třeba dělal, jo, protože panely jsem si třeba na to nedal, jak manipulátor jsem samozřejmě jeřáb, ale veškeré ostatní věci jsem si už dělal tím a hlavně s tím míchám s tím i beton, takže to je obrovská pomoc, jo, že zamíchám si beton, zavezu si, kde potřebuju, vypustím tady tato plocha je celá betovaná jenom z toho manipulátoru, jo, své pomoci všecko, no. Takže určitě za mě bezvadná věc, jako určitě, já si myslím, že by to mělo být, aspoň třeba, neříkám, že na každé stavbě, ale aspoň v každé dědině aspoň jeden by měl být, jako aby ti lidi si mohli pomoci, jo. Jak je to strašná dřina, cokoliv zvedat, všecko, jo. Bagr je taky dobrý, ale to je opravdu jako, je to už stařeček, prostě fakt už je to jako, ale motor šlape perfektně a jsme moc rádi, že ho máme, no. A bude nám moc líto, až budeme prodávat. Moc líto, ale zase někomu pomůže. Ono už
teď, jak ty těžké věci už skončí a už budeme dělat jenom terénní úpravy, tak ono to má 6,5 tuny a ono to umlátí tu zem, jo. Takže my už ho tady nemůžeme mít i kvůli tomu, že by nám tady nic nerostlo, jo. Takže my ho, ač nerádi, tak se ho budeme muset zbavit, jako no. Je to ale škoda, no. Je to pecka, no. A strašně, fakt úplně, ten, kdo to vymýšlel, ten stroj prostě tak, a to jako dneska třeba ty stroje už jsou daleko, ale toto je z roku 80, jo. Prostě tam ještě dneska je to konkurenceschopné, jo. To je jako fakt úplně čumím, jako třetí bod, všechno prostě úplně. Co je blbý, že to nemá žhavení, jo, že to má jenom nějakou to přižhavování, jenom tu naftu to přižhaví, nemá to v každém válci žhavičku, takže v tu zimu je to takové složité, ale já zase tu zimu toho tolik nedělám, no. Určitě, když by to každému stavebníkovi nějak doporučil, aby k tomu měl přístup, prostě nějaký, no. Je to bezva, no. Já jsem první, co jsem udělal, tak jsem udělal tu věc, že jsem poprosil kamaráda, ať mi zamlátí beranidlem tady tyhle ty ička do země a na to jsem dal palety, takové ty velkokapacitní, jsem přišrouboval do toho a na to jsme dali, to byla zajímavá věc, to byl výprodej tady těch desek a to stál 1 korunu a je tady 400 kusů, takže 400 korun stálo jakoby opláštit všechny ty koje dohromady, jo? Plus strašně moc hřebíkové práce. A do spod pak byla velká investice tady ten plech, ten stál asi 5000 korun. To byl nějaký výprodej, že to nemohli prodat, že to byl rezavý. Tak mi to prodali v nějaké, já nevím, slevě. Tady mám jako na betonování a ten je teda úplně čistý, jo. A to mám zase recyklát, co vyhodí vlastně v betonárce, co oni vymijou z té míchačky nebo z té pračky, tak tohle vlastně s tím já betonuju, jo. Je samozřejmě dobré to vzít co nejčerstvější, teď tady mám, jakoby řeknu, zbytečně velkou zásobu, jak už je to suché, tak už to není ono. Tady v tomhle to mícháme, no. Vždycky tady si postavím kousek dál, si dám tu míchačku, mám to napojené na ten manipulátor, tady na té hraně jsem s tím bagrem, a tady si naberu a vždycky tam prostě hodím. Tak mi to akorát vychází, tady ty rány jsou od toho, jak se netrefím a prostě prásknu do toho tou lžici, jo? Když mi to zrovna moc nevychází. No a cement dáváme rukama a vodu tu dáváme taky rukama, protože tady se strašně musí, je to bezvadná věc, ta míchačka, ale musí se hlídat, prostě když dáte moc vody, tak to teče, protože ta výpust není úplně 100%. A když dáte málo vody, jak se zadře ta míchačka, jo? Takže to se musí opravdu dávat jako s velkou přesností, ale už to máme docela cvik, takže docela to jde, jako, no, ale je to bezvadně zamíchané, jo? A teď třeba máme tak úplně vychytávku do bezvědomí, úplně máme kamaráda, který nám jako z betonárky jako dělá technologické postupy. A ten nám teď prostě dal tipa na samonivelační přísadu. A tak když jsme dělali jakoby to úložiště, spodní ty trubky, tak to se krásně rozlívalo, to byla nádhera. Ale to tak fungovalo, že když jsme dali půl litru na půl kubíku, tak když jsme to dali jako dopředu, tak ona už to neumíchala. Normálně se zadržela, úplně prostě to přestalo mazat, úplně se to kouslo. V okamžiku, kdy jsme to měli zamíchané, 10 minut mícháme, 8 minuta běžela, do rozjeté míchačky, v 8 minutě se šoupne prostě půl litra toho materiálu, tak ono to jakoby začne měnit zvuk, ale už to nezastaví. A ty 2 minuty krásně stačí, i minuta by stačila na to promíchání té přísady a potom jenom a krásně se to rozlí. Tak to jako musím tak zaklepat, že to je typ jak hrom, protože to je jenom trošku hrabičkama prostě upravit a už se nic neřeší. Jako. Takže to určitě, to je prostě ta chemie má smysl. Jo. Tady třeba ještě u té zdi, tady tuhle jsme si betonovali, my pohledové betony jsme si nechali dělat všechny jakoby z betonárky. Jenomže problém byl ten, že když jsme dělali tu zeď, tu schodišťovou, tak jim chyběl speciální cement do polohy betonu. A já už jsem tady měl pumpu koupenou, všechno jsem měl zaplacené, vyřešené, chlapy jsem tady měl, tak jsem nemohl házet jakoby pobočáky, musel jsem jet prostě, jo. A neměl jsem zpomalovače, takže mám tam jednu prasklinu, jo. Jakoby všechno je dobrý, je to v jakosti mramoru, ten beton, ale prostě je tam jedna prasklina, může se pak na ní podívat, jo. A tato zeď, co je, tak ta je taky pohledová
a ta se taky míchala jako jediná jakoby u nás, ale zase se to dělalo jinak, ne tady tou míchačkou, ale zase jsme si od kamaráda počili domíchavač. A manipulátor se do domíchavače nasypali všechny ty jakoby od té nejhrubší frakce až prostě po ten cement a jenom z těch velkých big bagů se to prostě pouštělo a cement zase rukama. Vodu některou měl on něco měl svého jakoby v sobě, něco jsme doplnili a tady ten bílej beton jsme dělali jako tak, že jsme to namíchali celou tu jako hmotu, všechno jakoby celý objem jsme udělali v tom domíchavači a pak pumpa nám to narvala, jo. Takže to byla taky taková akce, no. Už to není pravda, no. Užili jsme se tady, jako tady hodně příběhů tady bylo. Než budeme pokračovat dál v povídání s Vlastíkem, tak jsem vás chtěl poprosit, abyste si nastavili odběr kanálu Svépomocí.cz. Stále více než 80% z vás, kteří sledujete naše videa tady na YouTube, nemá odběr nastaven. Tlačítko pro odběr najdete dole pod tímto videem, hned vedle loga Svépomocí.cz. Odběr je zdarma, vy díky němu už nikdy nepřijdete o žádné nové video a nám tím uděláte velkou radost. Za váš odběr předem díky. Jo, na Pinterestu jsem viděl fotku a tam mě úplně uchvátila, jo, prostě jsem říkal, tyhle schody musíme mít, no a tak pak jsme poprosili projektanta, ať nám jako je rozpočítá, ať nám je nějakým způsobem jako do toho projektu zanese a udělal nám dokonce i řezací křivky, což jako bylo úplně paráda. Pak nám je vyřezali na laseru a svařili se a teď je tady máme, no. Já ještě teda je nemám ani natřené, protože oni by se ještě ponížili. A já i zvažuju, že bych je ani jako nenatěl klasické, že bych jenom je napenetroval. Je nějaká speciální penetrace, protože mi se líbí hrozně, když se jako u toho nelže, u toho materiálu, jo? Když prostě tady jde třeba vidět, já nevím, všechny ty okuja, tady ty věci, jo? Co to jako prožil ten materiál, veškeré ty teploty a všechny ty věci, jo? Takže kdyby to je opravdu jenom vyleštilo, ta ocel a jenom napenetrovala, tak by to bylo takové prostě přírodní, úplně jako bez nějakých příkras, jo? A to se mi hrozně líbí, protože někdy se zbytečně některé věci finalizují, protože jsou přírodně pěkné, že? Takže někdy méně znamená více, no. A to zrovna tady k tomu projektu patří, že? my to nemáme, jako že bychom tak byli okázali nebo něco, jo. Nás to jenom baví, prostě, jo. My si prostě chceme splnit ten sen, jako, jo. A hlavně, když už stavíš takový barák, tak ono by bylo dobrý prostě i aby se inspirovali ostatní. Jo. Protože někomu by se to mohlo, třeba někomu se můžou hodit schody, někomu se bude líbit třeba to úložiště, někomu ten zapuštěný obyvák, někomu zimní zahrada, jo. Že někdo se z toho může použít. Já bych chtěl, jako aby opravdu, mě vadí to, když prostě si nějaký prostě bohatý člověk postaví takhle, prostě jako nějaký prostě palác a pak tam nikdy nikoho nepustí. Jakože sobec, víš, jako, ať si to postaví, ať to má, to je v pořádku, to je jako každý podle svého gusta. Ale bylo by hezké, kdyby prostě se mohl rozdělit, víš, jak o ty věci, které se povedly, tak i o co se nepovedly. Jo, protože nejlepší je se opravdu jakoby podělit s těma lidma, jako nějakým způsobem být, jakoby si vypomáhat, že navzájem, jo. A existují jako krásné věci ve světě. Tady bude prostě jeden obrovský pokoj s kuchyní, tady na této stěně bude kuchyň. A tady budou kamna. Teď tady máme tyhle jako provizorní, aby jsme mohli i v zimě něco dělat, tak jsme si už tady ten komín trošku zprovoznili, jsme tady zkoušeli. Fungovalo to. A bude to prostě jenom jeden velký pokoj s obyvatelnou kuchyní. Jo? A uprostřed bude vlastně sociálka pro oba ty pokoje a za tou schodišťovou zdí, která to vlastně bude rozdělovat, tak bude další pokoj velký. Takže budou takové prostě takové opravdu dva moc hezké prostě jako prostory, jako jo, které by měly plné světla. Hodně tady používají ty místní materiály, jako třeba ten cetris a prostě pomáháme si, jak to jde, no, prostě, no. Ale hlavně tady mám takovou úplnou vychytávku, kterou teda vůbec nevím, jestli je to dobrý nápad a by mě zajímal tvůj názor, protože já potřebuji tu dešťovku svést odtamtud tam, jo. Tady mám udělaný přímo ve zdi, mám udělaný odpad a ten mám dokonce odlučněný, jo, že prostě když jsem tu zeď nalíval, tak jsem dal trubku do trubky, to jsem vyslal prostě skelnou vatou a tady, jak je ta červená oranžová trubka, tak tam můžu tu dešťovku klidně pouštět. Jenomže problém je ten, že
bych musel tady tyhle 18 kýčka provrtat na 100 svod a už bych to nejel do spádu. Navíc určitě by tam vznikla časem nějaká netěsnost za jedno s druhým, prostě jenom problémy. A tak jsem špekuloval, jak to udělat a zase jsem měl více štěstí než rozumu. A zjistil jsem, že na těch velkých halách, jako jsou ty Kauflandy, Hypernovy a všechny ty továrny a sklady, mají takzvané potlakové systémy. Okapní systém, který je pod tlakem, jo. A je to pecka, je to v takové třeba 40-50 trubka, 5 litrů za sekundu to přepravuje a dělá to. Jo, zase se to zaplní. Je to bez motoru, bez vývěvy, je to prostě jen to jakoby funguje, že nejprve máš velký průměr, pak máš zúžení a pak máš zase velký průměr. Je to přesně spočítané, musí tam být 3 metry mezi tou vodorovnou hranou a mezi tím spodkem. A potom to skutečně, když to tím softwarem proletíš, tak to ti řekne na ty délky, jaké průměry máš použít a kolik toho těch metrů odvede a tak dále. Bezvadná věc, jo. Ale je to hlučné. Jo. Ale takhle tady vyvrtám 50 díru do toho, prostrčím to. Stejně tam musím dělat trubku na piskové úložiště, protože tady tyhle ty trubky, které mi tady trčí, tak na to musím dát rozdělovač a z toho rozdělovače to zase musím tahat prostě tu vodu, která vlastně, to vlastně půjde studená, půjde takhle nahoru a po střeše se bude vracet ta teplá, tak stejně to musím provrtávat, takže takhle tam udělám prostě jenom o jednu díru navíc, jo. Ale je tam problém ten, že ten systém není drahý, to se dělá z toho HTPE, nebo jak se to jmenuje, těma tahovnýma deskami se to spojuje, je to všechno paráda, ale problém je, a je to za normální peníze, jo, tam akorát stojí nějaké ty redukce třeba z 75 na těch 50, jo, tak to stojí třeba 300, jo, a je to vysoký takhle, ale má to nějaké speciální vpustí, v mém případě už mám hotový projekt, mám tam 4 vpustě a ta vpust stojí třeba 5000 Kč. Tak to je trochu a ještě musíš tu vpust, jakoby jí udělat vlastní bazének a musíš do toho bazénku vpustit vlastně ten svůj svod, jako. Tak to je taková trochu komplikace, špekuluji, mám o tom takovouhle brožur, pak ti ji můžu ukázat na stole, musím to celé nastudovat, musím to prostě promyslet, jak to vykoumat, jo. Tak mi to pořád nejde do palice, že ta vpust jde jako, že jde zabudovat jen do ploché střechy, to chápu, jo. Ale nechápu, že to jde zaplnit jenom prostě jakoby z té rovné střechy, že to jde zaplnit tady tímhletím, jo. Že musím to dát do nějakého toho mikrobazénku, jo. Tak to mě trošičku, jo, má to dokonce rozmražování, takhle, kdy to zamrzal, to není můj případ, to můj jako kryté, teplé, všechno. Ale to, jako, tohle je přímo konkrétní věc, kterou teď řešíme. Štve mě to, že to tady prší, prostě bylo to, já už to mám samozřejmě řešeno obkopané, vydrenažované, že mě to neohrožuje, ale je to takové nechutné, prostě když ti pod barák teče voda, jo, tak to je prostě taková amatéřina pro mě, jo. Ale co se dá dělat, jako, no, jako musím to, jako, tak jak jsem tady musel vyřešit strašně moc věcí s stropníma vazníkama, s tím stropem, jo, protože třeba řeknu takovou blbost, že původně tady třeba bylo plánované, že tady dají 200-300 účka do sebe a ty prolijou betonem. Což a na to chtěli dát jako křížem, na to chtěli dát další 140 účka nebo íčka a na to chtěli dát betonový strop. A to mi připadalo teda opravdu jako strašně moc, jako, jo, jako, to už byla prostě prasárna, jo. A takhle jsme se dostali z těch 300 tun na mnohem menší číslo, jako no. Tady několik pohledů. Tady je to trošku větší. A tady třeba skladba stropu, jak byla. Tady v 3Dčku. Tady ta zmije, jak jsme začínali, jak je ta venkovní kuchyň, technická místnost, nádvoříčko. Tady, jak se ty tady třeba je ta věc, že máme ty purpanely dané obráceně, jo. To byla taky taková hrozná věc, jo. My jsme to měli původně dávat X-deck, ale ten X-deck měl jenom 8 cm, tady tu izolační, jako tu sílu toho panelu. A my jsme pak zjistili, že nám tady tyhle panely, že nám dají, ale mělo to tu stěnu 15 cm, jo, jako toho hrubého, toho materiálu. A to je dvakrát tolik prostě toho tepla tam, jo. Tak prostě jsme šli vlastně za stejnou cenu do mnohem většího, jakoby silnějšího materiálu, ale on jakoby výškový byl stejný, akorát, že ta vlna je menší, máme 4 cm. Ale neměli na to udělanou tu certifikaci, že to můžeš, že to neprověsí, jako jo.
tak jsme si museli dělat vlastní testy, že jsme to dali prostě na 2 trámky, cementem jsme zatížili a ten průvěd jsme prostě počítali, konzultovali jsme s různými statikama, s různými lidma a nakonec se to prostě jako použilo. Je to dobré, už na tom sníh byl a jako je to v pohodě, ale prostě museli nahradit a další starost. Tady už je přímo ta zeď, jak má vypadat ta schodišťová, kterou teď přede mnou a špekuluji právě, jak to udělat, protože z toho kamení je to prostě docela jako pracný a hlavně to bude strašně moc vážit, jako, takže to špekuluji, jak to vyřešit taky. Takže to pořád asi na stejné brdo. Takže to je se sklem. Ale tady tohle je ta první verze, která vlastně má 3,5 metru velké okýnka. A teď, co bychom chtěli tu změnu, tak nám právě jedna firma nám vymyslela, že bychom měli tady 3 6metrové okna a tady 2 6metrové. Že by to bylo prostě všechno, jakoby, každé okno bylo stejné. Což by se mi líbilo víc, to by bylo jako takové na pána, aby to bylo takové našikovno. Jako kdyby to vymýšlel nějaký profesionál. Tady ještě taková zajímavost, že tady ještě přijde pergola, jo? Tady to už je namalované. Jo? Z těch krovů ještě přijde ven, prostě 3metrová pergola, ale bez jakékoliv podpory. Byl to docela jako masakr to zase spočítat a zabudovat to do toho. A počítal nám to statik, který dělá, nebudu ho jmenovat, ale protože to s ním máme domluvený, ale dělá stezky v oblacích, jakoby po České republice všude. A je machr na kombinaci ocele a dřeva. Jo, a tady prostě nám vymyslel tu věc, že normálně bychom na něm, asi bychom se nikdy nedočkali, jo, ale naštěstí s tím naším projektantem on chodil do školy, tak ho podržel a mě taky. A tady vymyslel asi 1,5 metra dlouhý železo, které je 17 šroubama chycené takovýma, ale hroznýma, jo. Takhle pod úhlem prostě do toho, že to nevytrhne nikdy nikdo, prostě to je úplně jako masakr, no. A tady tohle už mám nařezané tady dole, tady ten materiál, už jenom to musím teď v zimě posvařovat, no. A pak nazinkovat, otryskat. No. Tady to je s tím portálem. A tady tohle asi ještě změníme, že to nebude takové hnusný šedivý, ale teď zvažuju, že uděláme nerezovou fasádu. Je to takový jenom návrh. Špekuluju o tom, mám to v hlavě, že bych prostě jenom k tomu přisadil nerez, do toho bych si ještě nechal jakoby vyřezat nějaké motivy, třeba z hvězdičky nebo něco a podsvítil bych to. Jo. Takže to by se mi moc líbilo, takže to mám ještě takovou, to ještě špekulu. Tady ještě máme taky takovou zajímavost. Tady tohle je celá dispozice celého toho pozemku. Jo. Tady tohle jsme si nechali dělat jenom kvůli tomu, že ta zahrada taky už chtěla mít nějaký vlastně ten dům, to je ta hala. Tady vlastně je ty tuje a tady je ta lávka a tady je ten altán, jak jsme seděli. Jo. A tady takhle velký plány, 1 kus tu musíte mít, když jdete se do kurzu, zaplatíte si ho a oni vás učí udělat si vlastní zahradu. Jo. Tak to se Alča si tady tenhle kurz jako pořídila k nějakým narozeninám nebo něco a takhle jsme to vlastně začali plánovat. Jako, tohle jsou jenom ale prázdné, jako, to jsou jenom jakoby ještě bez toho. My máme ještě jako někde ty, které už jsou doplněné, jo, o ty různé pokojičky, o ty kytky, o všechny ty věci, jo, takže to je prostě, že jako, i když je to takové náročné, tak se snažíme v tom mít nějaký systém, jako, no, ale je to opravdu to velký projekt, no. To je jako, to aj vidíš, té práce je tady fakt jako moc, jo. Už udělané a ještě i tady hodně je, jako, no. A je to na všech frontách, no. Jsme třeba stáli před problémem, jestli dělat závlahu, anebo jestli betonovat, jo. A samozřejmě se líp betonuje na podzim, než v tom největším horku, takže jsme začali dělat závlahu, aby prostě ty kytky a ty stromečky netrpěly. Tak jsme udělali 1krát kapenku, pak jsme udělali zase trysky, pak zase letos jsme dělali ještě ty nadzemní truhlík, jsme protahovali a tam jsme jim taky dali kapenku, aby prostě i tam jako byla voda, jo. Takže a vrátil se na to, protože teď fakt byly jako krásné cukety, jo, krásné rajčata, jo. Takže jako musím říct, že jako to smysl měl, ale zase
Když děláš prostě třeba týden, dva v tom největší, tak pak ti to chybí, když děláš jakoby tady tyhle ty věci, jo. A jestli třeba děláš týden na zemi záhony, pak další 2 dny to plníš, jo, děláš tu hmotu, všechno ty věci, jo, a pak ještě do toho děláš další týden tu závlahu a to ještě to nemáme řízení, jo, protože my bychom chtěli tady mít jako chytrou domácnost a chtěli bychom jakoby jednou aplikací prostě řídit závlahu, slunolám, topení, prostě úplně vše, osvětlení, prostě všechno, jako, takže je to prostě běh. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.